Zdravím všechny, v dnešním videonávodu si uháčkujeme takové krásné dětské vánoční šatičky. Tyto šatičky jsem háčkovala z sady Mool Star Krampolínka. Já tady mám už jenom bohužel ty lístečky, protože jsem všechny ty klubička spotřebovala a takhle vlastně vypadalo to původní. Celá tady tato sada Mool Star je čtyřnitka, je to 850 metrů, tady tyhle ty pidi klubička byly 250 metrů, čtyřnitky, tmavě zelená a neon růžová. Je ta sada namíchaná takovým způsobem, abyste z toho byli schopni udělat čatičky ve velikosti 122, ale tak, jak jsem to háčkovala úplně s přehledem, zvládnete 128 a 134 v podstatě také, stačí přidat pár řad tady toho sedla a tím pádem tmavě zelenou prodloužíte sukínku, takže vám celá ta sada krásně vystačí. Tady jenom ukázka, že mi opravdu zbyly tady tyhle ty dvě pidi kousky z růžové, jinak jsem spotřebovala úplně všechno a z samostatné zelené, která mi zůstala, jsem uháčkovala šátek s podobným vzorem, takže vlastně najdete pod tímto videem, když si rozkliknete video, tak tam najdete odkaz i na ten šáteček. Tyhle ty šatičky jsem háčkovala háčkem číslo 3 a 2. Dvojky jsem většinou používala na tady tenhle ten okraj a jak vidíte, šatičky mají třičtvrteční rukáv s takovým jakoby řekněme krajkovým olemem, to stejné je ve výstřihu a stejný motiv takových špiček se mi objevuje vlastně napříč těmi šatami v sukínce. Já když to tady takhle jakoby rozprostřu, abych vám ukázala ten vzorek vypadá takovýmhle způsobem, jsou to takové jakoby lístky, které jdou ze středu a ve stejném duchu potom si můžete uháčkovat i ten šáteček vlastně těmhle těm šatičkám na krk. Pokud máte teda velikost 122, pokud máte větší velikost, tak vám pravděpodobně na šátek nezůstane. Co se týče nějakých rozměrů, já tady jenom schválně přeměřím. V podpaždí ty šatičky mají nějakých, řekněme, 32 cm. Rukáv od podpaždí je třičtvrteční. Víc jsem z toho pidi klubička růžového nevyždím, ale nějakých 24 cm. No a já si myslím, přední délku asi měřit nebudu, protože to budete mít každá jinak, z toho důvodu, že každé dítě je jinak vysoké. Klubičko budu začínat z prostředku, to znamená, mám tady na tom vlastně označení toho andílka, jakýkoliv jiný označení. Vytáhneme si dostatečný počet nebo dostatečný metráž ven, ať vám to krásně navazuje a budeme začínat takzvaně od jakoby ne magického kroužku, ale budeme začínat od vlastně základního očka. To znamená háček číslo 3, já vedu háček od palce k ukazováku a zpátky. Tady je potřeba u těch čtyřech nitek si dávat pozor, ať se vám nějaká nepostrácí. Chtěla jsem začít pružným řetiskem, takže znovu a lépe. Budeme začínat na první volné řetiskové oko, nebo to oko, jak jste zvyklí ho dát na háček s jakýmkoliv způsobem. A my si potřebujeme najít takovou jakoby osmičku, vždycky ty čtyři nitě, protože budeme začínat pružným řetiskem. Ten pružný řetízek spočívá v tom, že se právě do tohohle místa vede háček pro první oko pružného řetízku, vytáhneme přízy na háček, máme tam dvě nitky a s nahozením zpracuju první nitku a s nahozením zpracuju druhou nitku. V tomhle místě můžu utáhnout to volné očko a mám první oko pružného řetízku, které vypadá tímhle tím způsobem. Já to zkusím přiblížit trochu, takovýmhle způsobem to vypadá. Pro další očko my háček vedeme zpátky v tom našem oku. No to tam nikde jinde nejde, než za tu jednu jedinou nitku. Opět vytáhneme přízy na háček. Máme dvě nitky na háčku, s nahozením zpracuju první a s nahozením druhou. A opět se vracíme zpátky, to znamená naberu oko nebo naberu tu nitku, vytáhnu přízy, s nahozením zpracuju první nitku, s nahozením obě. Vidíte, že já si vždycky jakoby tu zadní nitku snažím držet, právě proto, aby mě to jednak nemátlo a jednak, aby se mi tam nerozpojily ty nitky. A takovýmhle způsobem my budeme háčkovat pro velikost 122 až 128 šatičky, možná to půjde i na 134, podle toho, kolik přidáte řad sedla, a budeme háčkovat 80 oček pružného řetízku plus dvě očka na otočení. Ty dvě očka na otočení nám pak budou tvořit roh sedla. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Jakmile máme hotový řetízek v délce 80 ok, důležitý parametr je, aby tady tímhletím velkým otvorem prostačilo dítě hlavu. To je takový jakoby ukazatel toho, že vám bude 80 oček stačit. A budeme končit na dvě řetízková očka.
Celý ten náš proužek si otočíme směrem tím velkým okem nahoru, narovnáme, my teda ho teď ještě nebudeme spojovat, ale to nemáte nějak překroucené. A my budeme háčkovat teďka takzvané filetové čtverečky. To, co my jsme si tady teďka uháčkovali, ty dvě řetízkové oka, budou tvořit polovinu rohu sedla. A proto, abychom mohli háčkovat dál, tak kromě dvou řetízkových potřebujeme dvě řetízková do vzoru, nahodíme, první očko pružného přeskočím a háčkuju do druhého. A uháčkuju dlouhý sloupek. Tuhle řadu ještě háčkujeme trojkou háčkem. Opět udělám dvě řetízková oka, nahodím, očko vynechám do dalšího dlouhý sloupek a my v téhle z té části momentálně háčkujeme rukávovou část, takže opět dvě řetízková oka, nahodím, očko vynechám dlouhý sloupek a potřebuju mít v rukávové části 7 filetových čtverečků. Mám vlastně 1, 2, 3, že ta půlka rohu ještě žádný čtvereček netvoří, ta bude tvořit, až k ní dojedeme z druhé strany. Takže jakmile budeme mít 7 filetových čtverečků, budeme háčkovat roh. 1, 2, 3, 4, 5. Háčkuju 6. A háčkuju 7. Rohy sedla v téhleté řadě budou tvořit 3 řetízková oka, že jakmile mám hotových 7 čtverečků, 1, 2, 3 řetízková oka a dlouhý sloupek do stejného místa, jako mi končí poslední filetový čtvereček. Tímhle způsobem jsem si uháčkovala vlastně část rukávovou část. Jdeme háčkovat přední díl. To znamená pro přední díl opět 2 řetízková oka, očko přeskočím do následujícího vedu háček, opět uháčkuju filetový čtvereček. Rohový čtvereček se při součtu nepočítá, počítáme pouze ty samostatné celkové čtverce. A my v téhle z té přední části potřebujeme mít 13 čtverečků na 26 očkách. Takže 13 filetových čtverečků bude tvořit přední část. Úplně stejným způsobem, teď mám momentálně 1, 2, 3, roh nepočítám, takže háčkuju dál a potkáme se v tom dalším rohu, jenom aby jsme si to připomněli. No a pak se potkáme vlastně až na konci řady, až budeme spojovat tady celé to naše sedlo. Takže já jsem zpátky, jakmile máme hotových, roh nepočítám, 13 filetových čtverečků, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, následuje opět roh, což znamená, 1, 2, 3 řetízková nahodím a tam, kde mi končil filetový čtvereček, do stejného místa vedu háček a uháčkuju druhou část toho rožku. Vznikne taková slzička. Pokud chcete si dát do těch rožků označovače, tak není vůbec žádný problém, je to spíš pro vás, abyste viděli, kde ty rohy jsou. No a opět háčkujeme rukáv, to znamená následuje 7 samostatných čtverečků, pak bude roh a pak jich zase bude 13, takže zkuste. No a my se potkáme na konci téhleté řady, aby jsme si ukázali, jak se bude vlastně kam co háčkovat v následujících řadách a jaký bude vlastně ten úplně základní jednoduchý vzoreček. Jakmile dojdeme na konec toho našeho pásku, máme tady v té zádové části opět 13 čtverečků, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, rožek se nepočítá, tak si celý ten náš proužek natáhneme a spojíme se s protilehlou stranou. A teď pozor, my budeme dotvářet druhou polovinu toho našeho rohu sedla. To znamená, to je to, co my tam teďka nemáme. My máme pouze náhradu dvě řetízková oka a potřebujeme dotvořit ty řetízková oka mezi, jako by to bylo takhle spojené. To znamená, my uděláme jedno řetízkové oko a abychom zůstali ve středu obloučku a mohli tím pádem, nemuseli se přesunovat pevnými oky, nahodím, najdu si druhé očko náhrady, tak aby mi tam další dvě očka pro čtvereček zůstaly z předchozí řady nebo na tom začátku a uháčkuju si dlouhý sloupek. Ono to teďka nebude vypadat úplně nic moc, ale pokud si to chytnete tak, jak si to držím já, tak vám to vytvoří v podstatě opticky ten roh, což je potřeba. A my tady v téhle té části budeme vždycky končit stejně, to znamená vždycky budeme končit řetízkové oko a dlouhý sloupek, případně pokud chcete menší rožek, tak polodlouhý sloupek. Díky tomu, že končíme ve středu rohu sedla, můžeme začít na dvě řetízková oka rovnou, pod
ten dlouhý sloupek, kterým jsme končili, uháčkujeme první dlouhý sloupek a háčkujeme dlouhý sloupek do druhého očka náhrady. To bude také vždycky stejné. To znamená, tohle je to oko, do kterého jsme zapichli ten poslední dlouhý sloupek, aby jsme se spojili s rohem. Takhle to bude vždycky na začátku řady. Vždycky tam bude dvěřetisková oka, dlouhý sloupek pod vlastně dlouhý sloupek a potom dlouhý sloupek vlastně do toho očka, do kterého jsme dělali ten příčný sloupek. Proto, abychom udělali tuhle tu řadu plnou, protože já začínám většinou tady tímhle způsobem schválně, protože se by to jednak dobře počítá a jednak to dělá ozdobný lem, tak v téhle z té části my budeme vždycky háčkovat dva dlouhé sloupky pod řetisková oka. Jedu ještě pořád trojkou háčkem, změníme v další řadě. A jeden dlouhý sloupek do toho dlouhého sloupku. A opět dva dlouhé sloupky do toho rámečku pod řetisková oka. A jeden dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. My se potkáme v rohu sedla, aby jsme si ukázali, jak se budou ty rohy háčkovat. A pak se potkáme na konci téhleté řady, aby jsme si ukázali, jak se zase spojíme v rohu sedla, protože ho máme zase rozdělené na půl. Že zkuste, tím to bude vytvářet takový úplně obyčejný vzor. Jakmile dojedeme na konec řady, nezapomeneme uháčkovat i dlouhý sloupek tady do toho posledního dlouhého sloupku, čím se nám sice krapet rozhodí takové jakoby pravidelné počítání v přidávání, ale je potřeba to tam doháčkovat. A budeme háčkovat dva dlouhé sloupky do rohu sedla. To znamená, to je ta slzička v tom rohu a háčkujeme jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek. Tentokrát jenom dvě řetisková oka nahodím a opět dlouhý sloupek, podřetisková oka. To znamená, vypadá to takhle a první dlouhý sloupek háčkuju hned tady do toho sloupku toho filetového čtverečku a tím jsem se dostala zase na druhou stranu a opět háčkuju stejně, dva dlouhé sloupky pod řetisková oka ve čtverečku a jeden dlouhý sloupek do dlouhého sloupku toho čtverečku. Takže zkuste. Ten další roh se bude háčkovat úplně stejně. To znamená, když se na to takhle jakoby podíváme, tak budeme mít dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, dva podřetisková, dvě řetisková, dva podřetisková a začínáme hned od toho prvního sloupku, který tady máme, zase háčkovat dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. Takže zkuste a my se potkáme tady v téhle části toho rohu. Jakmile dojedeme na konec řady, nezapomeneme uháčkovat poslední dlouhý sloupek do dlouhého sloupku, který tam máme. A další, co je taky hodně důležité, byť to nemáme spojené, tak pod ten náš spoj musí přijít poslední dva dlouhé sloupky, které máme i na začátku řady a v každém rohu, protože jinak by to nevycházelo a jinak by to prostě neletělo. Protože ten roh musí být úplný. Pokud ten roh končí dva dlouhé sloupky a začíná na dva dlouhé sloupky, tak to musí takhle vypadat. Budeme končit na řetízkové oko a teď je druhé úskalí. Musíte trefit druhé očko náhrady. Pokud byste háčkovali až do prvního sloupku, tak se o jeden sloupek oštíte a další řada vám nebude sedět. To znamená, nahodím, najdu si druhé očko náhrady, do které vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek, abych ukončila celý roh. Další věc, co je docela dobré se podívat, že celou tady tuhletu část nemáte nikde překroucenou, protože pokud byste měli překroucenou, tak by to zase nefungovalo. Takže pokud máme všechno stejně, všechno správně, ti, kteří chtějí vyměnit háček, můžou vyměnit háček, já budu pokračovat zatím trojkou. Budeme začínat a v téhle řadě budeme háčkovat v rohu sedla pouze jeden dlouhý sloupek, dvě řetisková, jeden dlouhý sloupek. To znamená moje náhrada, což budou dvě řetisková oka, je vlastně ten jeden dlouhý sloupek v rohu. Pro první sloupek za zadní nitku jakoby je ten sloupek, do kterého jsme háčkovali dlouhý sloupek na štorc. Takže do toho oka do většího vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek a je to můj první dlouhý sloupek v řadě. A ten další, co je samostatný, vidíte, že to má tu samostatnou nitku, tak za tu nitku já budu háčkovat dlouhý sloupek za zadní nitku. Nahodím, háčkem jakoby rozpůlíme to oko, háček vedu za zadní nit pouze a uháčkuju dlouhý sloupek. U dalšího to bude lépe vidět, takže nahodím, rozpůlím to oko jakoby z vrchu, vedu háček za zadní nit, vytáhnu přízi, uháčkuju dlouhý sloupek. Tímhle způsobem pokračujeme až do rohu sedla.
Tam si ukážeme největší úskalí při háčkování tady vlastně tohoto druhu sloupku, protože aby vám to nerozhazovalo aspoň relativní rovnost rohu sedla, tak je potřeba vždycky háčkovat stejně do specifických míst a hlavně počítat. My jsme měli v předchozí řadě, my jsme měli 7 čtverečků na ramení, krát 3 bylo 21 sloupků plus jeden sloupek, který jsme měli vlastně do samostatně stojícího sloupku před rohem sedla. Takže naše předchozí řada končila na 22 dlouhých sloupků. Pokud my jsme rozšiřovali v rozích 2 a 2 sloupky, tak by nám měl ten počet vyskočit o 4 sloupky. Takže 22 plus 4 je 26, takže na konci téhle té řady si musíme spočítat, že máme 26 dlouhých sloupků na ramenní části. To stejné funguje na předním zadním díle, pokud jsme měli 40 plus ty 2 a 2 rohy, je 44 dlouhých sloupků na předním zadním díle. Na předním díle věřím, že to bude v pořádku, na tom zadním díle u toho spoje se může stát, že vám budou chybět tyhle ty dva dlouhé sloupky, na které jsem upozornila, takže tam to potom zjistíte. Pokud to zjistíte, tak budete muset dále vypárat, abyste se k tomu dopracovali. Takže zkusíme, už jsme skoro v rohu. Jakmile dojedeme na konec řady, vidíte, že jsem háčkovala, poslední dlouhý sloupek je tenhle. Do toho jsem háčkovala za zadní niť. Nahodím, v rohu sedla háčkuju dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a dlouhý sloupek. A v tomhle místě doporučuji přepočítat tu krátkou stranu toho rukávu. To znamená tady, musíte mít, když odečtete ten jeden a jeden sloupek v rohu sedla, tak tady musí být 26. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. Tohle je náhrada, tu už nepočítám, ta už tvoří roh sedla. Takže pokud máte 26, tak se můžete směle pustit do práce dál. Čeká nás v téhle části 44 dlouhých sloupků za zadní nitku. A teď pozor, háčkujeme hned od tohohle úplně prvního dlouhého sloupku, který tu mám. To znamená hnedka do něj háčku dlouhý sloupek za zadní nitku. Takhle to bude fungovat po každé, že tím pádem by vám měl vyjít ten správný počet. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Takže já jsem zpátky s naším základem sedla na konci řady. Tady zase další takové úskalí, co je, jakmile máte 44 dlouhý sloupků za zadní nit, nezapomeňte, pod řetízkové oko dlouhý sloupek na konci řady, řetízkové oko a opět dlouhý sloupek a zase musíte opravdu najít druhé očko náhrady. Protože pokud byste jeli až sem do tohohle oka, tak vám bude jedno chybět. Takže do druhého očka náhrady uháčkujeme dlouhý sloupek a tím si spojíme roh sedla. Ten roh sedla tam vypadá trošičku kostrbatě, ale nebojte se, čím víc řad bude, tak tím už to bude lepší. Řadu budeme začínat opět na dvě řetízková oka a tohle je řada, kdy přidáváme v rohu sedla dva dlouhé sloupky, takže pod dlouhý sloupek umístím ještě jeden dlouhý sloupek. A pak teprve začíná to moje háčkování za zadní nitku, to znamená, že já háčkuju do stejného místa, jako byl ten dlouhý sloupek na štorc. A od následujícího očka háčku dlouhý sloupek za zadní nitku. Tady tohle místo je opravdu takové nepříjemné. Dejte si na něho pozor, aby se vám tam jeden sloupek prostě nestrácel. No a pokračujeme v háčkování dál, teď je to stejné. V minulé řadě jsme měli v každém rohu po jednom dlouhém sloupku, což znamená, že bychom v téhle řadě, když jsme předtím měli 26, tak bychom v téhle řadě měli mít 28. A protože v téhle řadě jsme přidávali v rohu 2, tak v následující budete mít plus 4, a v té další zase plus 2. Podle toho, kolik sloupků přidáváte v rohu, o tolik vám to bude naskakovat. Pokud by někdo potřeboval buď vyměnit háček, nebo přidávat v rozích víc, tak si samozřejmě může upravit své vlastní schéma podle toho, jak mu to bude vycházet. Já se snažím opět doháčkovat do rohu, aby jsme si to jenom připomněli. Takže jakmile dojdeme do rohu, tohle je vlastně ten rozšířený sloupek z předchozí řady, nad ním je jeden sloupek za zadní nitku. A teď pod řetízkové oko budu háčkovat dva dlouhé sloupky, dvě řetízková oka a dva dlouhé sloupky.
Pokud by to bylo moc, tak háčkujeme jeden jeden. V tom případě nám ta další část v následující řadě zase přiskočí o počet sloupků přidaných v rohu. A teď je zase ta část, kdy se předáváme na tu přední část předního dílu a hned od toho prvního sloupku já háčku dlouhý sloupek za zadní nitku a pokračuju v háčkování vzoru. Takže nic těžkého, já věřím, že to zvládnete. Rohy si přizpůsobíte podle vlastního utahování, podle toho, jak se vám to bude vlnit, jevit a tak dále. No a my se potkáme u zháčkování sedla, aby jsme si ukázali, kolik budeme háčkovat v podpaždí a ukážeme si možná nejdřív rukávy a potom až zbytek, aby jsme viděli, kolik nám zůstane toho materiálu. Takže zkuste, zatím to vypadá takovýmhle způsobem. Já jsem zpátky za začátkem šatu. Uděláme si kontrolní měření, to znamená, u mě mají teďka momentálně ty šatičky nějakých 35 přes to sedlo na šířku a takhle nějakých 27 a možná a půl cca centimetrů. A my teďka uděláme to, že si to sedlo takzvaně složíme. To znamená, vezmeme tu kratší část, ne tu dlouhou, ale tu kratší a takhle ji přeložíme na sebe. Tohle to je náš základ šatiček. Tady v téhle z té části, pokud máte jinou velikost, nebo budete háčkovat jinou velikost než já, tak můžete přidat více řad oproti návodu. Důležité jsou dvě míry. První je šířka, to znamená, pokud bychom i přidali nějakých pár oček, tak teď ty šatičky budou mít dokola kolem 64 cm obvod. A co se týče průrámku, ještě budeme sice přidávat jednu řadu, ale teď je to nějakých cca 13, 14, 14,5 cm. Takže kdo potřebuje hlubší průramek, tak háčkuje další řadu, tak jak jsme háčkovali teďka. Ti, kteří už to potřebují zlomit a potřebují udělat podpaždí, což je třeba můj případ, protože já bych to pak měla zbytečně široké v téhle z té části, tak už budu vlastně háčkovat poslední řadu. Tím, než se budeme spojovat, budeme začínat na dvě řetízková oka jako náhrada za dlouhý sloupek. Jedno řetízkové očko jakoby do vzoru, protože my se budeme vracet za nitku, to vlastně bude vypadat, jako by jsme jedno oko přeskočili. Protáhneme přízi na háček, aby jsme měli takhle dvě nitky a uděláme si dvě očka pružného řetízku, to znamená jedno a druhé. Budeme se vracet, znamená o jedno zpátky, vytáhnu přízi, uháčku jedno oko, obě oči a mám dvě očka pružného řetízku, takové ty dvě velké oka jsou zde. Jedu po té části, která je krátká, která byla rukávová. Přichystám si protilehlý konec a budu se připojovat pomocí dlouhého sloupku. Proto jsme měli na začátku dlouhý sloupek jako náhradu. Takže uháčku dlouhý sloupek. A až z druhé strany přiháčkujeme se, tak budeme si pamatovat, že ty první dvě řetízková očka byly náhrada a budeme vlastně začínat až do prvního očka po tom řetízku, tak jenom aby vás to nepřekvapilo. Dál budeme pokračovat ve vzoru, to znamená nahodím a hned od toho prvního sloupku, který byl v rohu, to jsou ty dva, které tam samostatně stojí, za zadní nitku opět háčku dlouhý sloupek. A ten háčku až do konce téhleté řady, kde se zase potkáme, aby jsme si ukázali, jak spojit ten protilehlý rožek. Ono to bude teda to stejné, ale taky budeme vlastně háčkovat poslední dlouhý sloupek po třetízkové, dvě očka pružného, připojíme se dlouhým sloupkem a pak budeme pokračovat na zadním díle. Takže to bude vypadat takhle. Jakmile dojdeme na konec řady, bude nás čekat to stejné, to znamená pod řetízkové očko umístím dlouhý sloupek. Udělám si řetízkové očko do vzoru, aby se mi lépe provlíkalo přes ty dvě poslední očka, abych mohla protáhnout přízi na háček. To nevypadá, ale mám tam dvě očka. S nahozením zpracuju první oko, s nahozením obě. Vracím se zpátky, vytáhnu přízi, opět dvě očka, to už jde líp vidět. Nahozením první část, obě části, nahodím, jedu po té ramenní části, zlomím si tak, aby byla schopna se připojit v protilehlém roze, rohu, nahodím a oháčku dlouhý sloupek. Důležité je, abyste v téhle z té fázi neměli nikde nic přetočené, abyste potom nemuseli párat, takže si to docela dobrý si to zkontrolovat. No a my pokračujeme v háčkování našeho vzoru hned od prvního sloupku z těch dvou za zadní nitku a potkáme se na konci řady, aby jsme si ukázali, jakým způsobem budeme přecházet do další řady, abychom mohli háčkovat takzvaně dokola, abychom neměli na těch našich šatičkách nebo svetrošatičkách žádný šef. Takže zkuste, potkáme se na konci řady. Jakmile dojdeme na konec řady, opět se přesvědčíme, že jsme to nikde nepřetočili, že máme všechno v pořádku,
a budeme háčkovat, protože jsem háčkovala do posledního sloupku za zadní nitku. Tady tyhle řetízková očka je vlastně náhrada prvního sloupku v řadě. A my si najdeme to řetízkové očko, které jsme tam udělali proto, aby se nám dobře udělal pružný řetízek. Protáhnu přízy a udělám do tohohle místa krátký sloupek, čímž se dostávám v podstatě bez ukončení řady na háčkování takzvaně dokola. Nahodím do pružného očka řetízku, znamená do těch velkých oček, které tady mám, které jsem si připravila, si uháčku jeden dlouhý sloupek a druhý dlouhý sloupek a v další řadě budu do nich háčkovat již za zadní nitku, stejně tak do toho krátkého sloupku, který jsem si tady udělala. A ideálně, když si za ten krátký sloupek zaháknete označovač nebo svírací špendlík, sichrhajsku, jak kdo chce, abyste viděli, že to je začátek a konec řady a ten označovač si můžete předělávat po každé řadě nebo ho potom nechat plus minus v tom místě, jde spíš o to, abyste věděli, která ta část, který ten průramek je ten, kde jsme začínali a končili. Ono by se to dalo i poznat podle toho rozparku, který máme tady nahoře, ale takhle je to takové přehledné. Dál budeme pokračovat v háčkování našeho vzoru, to znamená, když už si to postavíme, tak vlastně hned do toho dlouhého sloupku, co jsme háčkovali pod řetízková oka, háčkuju dlouhý sloupek a do každého dalšího sloupku háčkuju dlouhý sloupek. Na protilehlé straně uděláme to stejné, to už si ukazovat nebudem, protože to jsme si ukázali teď. To znamená, že budeme háčkovat dva dlouhé sloupky pod řetízková oka a ten krátký sloupek, co já tady mám, tak ten u vás bude dlouhý, protože je to vlastně jakoby ten dlouhý sloupek, který je pod řetízkovým okem. Takže do toho řetízkového oka na protilehlé straně už neháčkujeme, je to jenom tady v tomhle místě pro přechod do druhé řady. To vlastně nad tím dlouhým sloupkem, nad tou náhradou, takže to je to stejné. Takže v tom případě my se můžeme potkat vlastně až u nějaké další změny, protože ten vzorek je neustále stejný a stále dokola, pokud by někdo potřeboval rozšiřovat z nějakého důvodu. Tak co se týče rozšíření, ideálně, když si spočítáte počet ok na tom obvodu, nebo si vezmete metr a spočítáte si, kolik se vám vleze sloupku do 10 cm. A když budete vědět, že máte dítě, které má třeba větší bříško a budete potřebovat některé té části rozšiřovat, tak třeba zjistíte, že potřebujete rozšířit o 5 cm, což ve vašem případě bude tvořit třeba 8 sloupků. To znamená, že vy víte, že na celém obvodu potřebujete rozšířit o 8 sloupků, takže si spočítáte počet sloupků, vydělíte ho tak, aby vám vlastně vyšel ten počet 8, to znamená dělitelné 8, bude to třeba teď plácnu, bude to 80, vy potřebujete přidat 8 oček, 80 děleno 8 je 10, to znamená každé desáté rozšíříte a tím pádem dostanete 8 oček v tom celkovém součtu, což by vám dělalo těch 5 cm přes bříško u toho daného dítěte. Pro rozšiřování znamená, že byste do jednoho místa vedli háček dvakrát. To znamená jednou, nahodím a do stejného místa bych vedla háček ještě jednou. A tím pádem by mi vzniklo něco takového. A v další řadě už bych háčkovala vlastně do těch sloupků zase po jednom. To znamená, že bych jednorázově rozšířila o těch 8 sloupků a tím pádem by mi to mělo stačit. Takže záleží, jak potřebujete upravit ty míry podle vlastní podstavy dítěte, podle postavy dítěte. Já budu teď momentálně háčkovat rovno, protože já to mám poměrně spíš širší, takže by se mělo pod to vejít nějaké tričko pod tyhle ty šatičky, takže případně to bude mít malá ještě příští rok, takže u mě to bude krapet větší než u vás možná, takže uvidíte, jak vám to půjde. Já to tady jenom chci položit, abych vám ukázala, jak to vypadá, na jakou míru já jsem se nakonec dostala tady s tím háčkováním. Takže u mě ty šaty mají teďka nějaký obvod 33, možná krát 2 je 66 cm obvod, to znamená obvod jak přes hrudník, tak přes pasy a přes pas tak vlastně směrem k boku a přes bříško. Takže zatím ať se vám daří a my se potkáme v další části. Já jsem zpátky s našimi šatičkami, já tady vezmu jenom metr, aby jsme viděli, jak jsme daleko od předního nebo respektive zadního dílu, protože tady mám rozparek. Má teď momentálně moje délka začátku šatičku nějakých 29 cca centimetrů, možná 29,5. A tady tuhle tu přední část si když tak potřebuje, nebo si musíte upravit podle výšky dítěte. To znamená, pokud máte vyšší dítě, než mám já, tak musíte přidat víc řád. Pokud jste přidávali v sedle, tak by vám to víceméně mohlo stačit, ale jak jsem říkala, musíte přiměřit ideálně na dítě nebo k nějakému tričku, které máte doma.
My budeme teďka vlastně pokračovat takzvanou sukínkovou částí, to znamená, my v tomto momentě budeme pomalinku přidávat a uděláme si vzor na sukínku, který se bude postupně rozšiřovat, to znamená, že od tohoto místa se to začne přes boky rozšiřovat dál. A abychom mohli ten vzor aplikovat, já budu háčkovat takzvaně po řadách, to znamená, teď jsme háčkovali dokola bez ukončení, od té sukínky budeme háčkovat po řadách, každá řada bude začínat náhradou, končit pevným okem. A abychom to takhle museli udělat, nebo mohli udělat, tak musíme vlastně to háčkování dokola ukončit. Já tady mám sichrhajsku, to znamená, že vím, že tahle ta strana je tam, kde jsem začínala a my si musíme z dlouhých slouků přejít na polodlouhé, z polodlouhé na krátké, tak abychom mohli vlastně háčkování dokola ukončit. Když si to vezmu takhle blíž, tak vlastně vidíte, že mám, řekněme, 4 očka do konce, tak abych měla vlastně ten zlom v téhle z té části, proto budu háčkovat 2 polodlouhé sloupky. Na polodlouhý sloupek nahodím, háček vedu za nitku jako doteď, vytáhnu přízy a uháčku polodlouhý sloupek, to znamená z háčku všechny nitky najednou. Ještě jednou nahodím, háček vedu za zadní nitku, vytáhnu přízy, 3 nitky na háčku s nahozením zpracuju do jednoho oka, a budu pokračovat 2 krátké sloupky, to znamená za zadní nitku rovnou bez nahození, vytáhnu přízy, krátký sloupek a ještě jednou za zadní nitku vytáhnu a krátký sloupek. No a končíme takzvaným pevným okem, to znamená za zadní nitku vedu háček a u háčku pevné oko jenom pouze protáhnu bez jakéhokoliv nahození. V tomhle momentě budeme aplikovat vzor. Vzor se opakuje v první řadě na 8 očkách, to znamená, potřebujete mít počet oddělitelný 8. Budeme začínat na 2 řetisková oka, náhrada místo prvního dlouhého sloupku, nahodím a do sousedního očka vedu háček a u háčku klasický dlouhý sloupek, takže do očka ne za nitku. Dále uháčkuju řetiskové oko, nahodím, vynechám 2 očka a do třetího budu háčkovat 3 dlouhé sloupky do jednoho oka. Řetiskové oko a do sousedního opět 3 dlouhé sloupky. Řetiskové oko nahodím, 2 očka vynechám a opět začínám novou sekvenci. A to jsou 2 dlouhé sloupky, předtím to byla náhrada a 1 dlouhý sloupek. Řetiskové oko, 2 vynechám, do třetího uháčku 3 dlouhé sloupky. Řetiskové oko mezi, do sousedního oka opět 3 dlouhé sloupky. Řetiskové oko a 2 očka vynechám a do následujícího opět začínám novou sekvenci. 1 a 2 dlouhý sloupek a tak dále. To znamená, tohle bude vlastně jakoby začátek té naší řady a my se potkáme na konci téhleté řady, aby jsme si ukázali, jak v tom budeme rozšiřovat dál. Jakmile dojedeme na konec řady, to znamená, jestli měly by vám zůstat 2 očka, protože byl počet dělitelný 8. Já jedu vlastně potom po druhém očku náhrady, do kterého vedu háček a uháčkuju si tam pevné oko, abych ukončila řadu. A budu opět začínat 2 oky náhrada za dlouhý sloupek. V téhle řadě v dlouhých sloupcích ještě rozšiřovat nebudem, takže háčku dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. A teď budeme zase začínat, a zase to ještě není úplně ten náš vzor, my jenom postupně rozšiřujeme, až budeme háčkovat ten náš vzor, tak já vám řeknu. Tentokrát budeme začínat na 2 řetisková oka a do každého z těch 3 dlouhých sloupků uháčkujeme po jednom dlouhém sloupku. To znamená, jenom jakoby prodloužíme to, co jsme si tam uháčkovali, druhý a třetí. Opět budeme háčkovat 2 řetisková oka. Teď budeme pracovat s tím středovým okem, to znamená pod řetiskové oko uháčkujeme 2 dlouhé sloupky, 1, 2, respektive 3 dlouhé sloupky, to znamená výjířek jakoby ze 3, zase 2 řetisková oka a ty 3 dlouhé sloupky, které tady máme, tak opět prodloužíme, to znamená do každého uháčkujeme po jednom dlouhém sloupku. A ještě jeden.
Opět dvě řetízková oka, jeden, druhý. A budeme háčkovat dva dlouhé sloupky do těch dvou dlouhých sloupků. Vidíte, že jakoby ta vzorovaná část se nám začne pomalinku vlnit, to znamená, tam bude vznikat cíp sukně nebo šatů. Mám to dobrý. Cíp sukně, nebo vlastně cíp těch šatů. A až bude potřeba, tak budeme v těch dvou dlouhých sloupcích, které jsme teďka uháčkovali, postupně přidávat tak, abychom mohli opět rozšiřovat i tady v té plné části. Já jsem se přehoupla na další část vzoru, to znamená do každého z těch tří dlouhých sloupců v tom vějířku háčku tři dlouhé sloupky, dvě řetízková oka, tři dlouhé sloupky pod řetízkové oko, to znamená vějířek, dva a tři, opět dvě řetízková oka do toho dalšího vějířku po jednom dlouhém sloupku, to znamená jeden, druhý, a třetí, dvě řetízková oka do dlouhých sloupků po dvou dlouhých sloupcích, to znamená jeden a druhý. A opět začínáme novou sekvenci a ta nová sekvence, i předtím jsem háčkovala, akorát jsem to prokecala, opět budeme háčkovat dvě řetízková oka, prodloužení těch tří dlouhých sloupků, to znamená tři dlouhé sloupky do oček, dvě řetízková očka, podřetízkové nový vějířek, to znamená tři dlouhé sloupky, dvě řetízková oka a opět tři dlouhé sloupky tady vlastně do toho, do té naší obloukové sekvence. A tím jsme si ukázali vlastně vzorek pro tuhletu řadu. A v té následující už potom vlastně najedeme na ten vzor, tak jak potom budeme ho háčkovat. A jediné, s čím se potom bude postupně hýbat, budou tyhle ty dva dlouhé sloupky. Řadu nebo ten vzor končíme zase dvěmi řetízkovými oky a opět jdu na ty dva dlouhé sloupky a tak dále. Takže my se potkáme na konci řady u pevného oka a ukážeme si vlastně potom dál, jak budeme háčkovat v následující řadě. Vlastně stane se tady toto momentálně. Jakmile dojdeme na konec řady, musíme si zkontrolovat, že máme kompletní vzorky tak, jak mají být. Zase jedu do druhého očka náhrady, uděláme si pevné oko. To znamená, že jsem se úplně netrefila, že ideálně se člověk trefí. Takže do druhého očka náhrady uděláme si pevné oko a budeme začínat další řadu. A ta už bude hodně připomínat náš vzor, to znamená následující řada už je součástí vzoru. Budeme opět začínat na dvě řetízková oka jako náhrada místo prvního dlouhého sloupku. Nahodím dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. To bude v téhle té řadě i v následujících stejné. A aniž bychom dělali řetízková oka, první tři dlouhé sloupky zháčkujeme, prostřední vějířek rozháčkujeme, krajní tři zháčkujeme a bez řetízkových ok budeme zase háčkovat dva dlouhé sloupky. Co se týče zháčkování, nahodíme, háček vedu do prvního dlouhého sloupku a uháčkuju půl dlouhého sloupku. Nahodím, háček vedu do sousedního, vytáhnu přízi, opět uháčkuju půl dlouhého sloupku. Nahodím, do sousedního, vytáhnu půl dlouhého sloupku. A mám na háčku čtyři očka s nahozením všechny z háčků do jednoho. Uháčku jeden, dvě řetízková očka. A teď pozor, budeme rozháčkovávat. A my vlastně do prvního a posledního dlouhého sloupku budeme háčkovat další tři dlouhé sloupky. To znamená, po těch dvou řetízkových očkách háček vedu do prvního dlouhého sloupku a u háčku první dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a třetí dlouhý sloupek. Opět budu háčkovat dvě řetízková oka, abych překlenula ten dlouhý sloupek uprostřed a do krajního dlouhého sloupku opět trojici. To znamená jeden, dva a tři. Opět budou následovat dvě řetízková očka a pozor, je to ta poslední trojička na konci z toho vzoru, kterou zháčkovávám. To znamená do prvního dlouhého sloupku uháčkuju půl dlouhého sloupku, do druhého půl dlouhého sloupku, do následujícího půl dlouhého sloupku. Mám čtyři očka na háčku, které zháčkuju dohromady. A
bez jakýchkoliv řetiskových hok nahodím a zase pokračuju, protože mi začíná nová sekvence. Takže před a po zháčkování nedělám vůbec žádná řetisková oka. V téhle té řadě dělám řetisková oka pouze, když rozháčkovávám a vlastně přecházím v té střední části na ten vzor. Když se podíváme, co nám vzniklo, tak se v podstatě stalo to, že jsme zháčkovali, rozháčkovali, řetisková, zháčkovali a zase tam máme vlastně tady tyhle ty dva dlouhé sloupky na začátku řady. Se to snažím přiblížit tak, aby to bylo vidět co nejvíc. Vidíte v tom tu lesklou nitku a tohle je vlastně řada, která se nám v tomhle z tom duchu bude už potom několikrát opakovat. Takže tady tohleto řadu už, si opak, když tak už to možná připomenem, ale jenom abyste viděli, tohle už je tak, jak to má, tak jak jste to viděli, tak je to řada z toho daného vzoru. Takže pokračujeme dál do dalšího vzoru, to znamená ještě jednou si zopakujem. Po dvou dlouhých sloupcích budeme zháčkovávat a nebudeme dělat žádné řetiskové oka. Takže nahodím první dlouhý sloupek, uháčkujeme pouze do půlky, nahodím další pouze do půlky, nahodím další pouze do půlky, mám 3 plus 1 na háčku, z háčku do jednoho očka, teď teprve jedno a druhé řetiskové oko, středový hvězdíček rozháčkovávám, to znamená do prvního 3 dlouhé sloupky, 1, 2 a 3, dále 2 řetisková oka mezi nimi a opět do toho krajního dlouhého prostředního hvězdíčku opět 3 dlouhé sloupky, 1, 2 a 3, opět 2 řetisková očka a jdeme na to zháčkování na konci, to jsou tyhle 3 dlouhé sloupky, to znamená opět první dlouhý do půlky, druhý dlouhý do půlky, třetí dlouhý do půlky, zháčkujeme a bez jakýchkoliv řetiskových ok opět se posunujeme na dlouhé sloupky uprostřed. Znamená, začíná nám další sekvence vzoru. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali druhou řadu vzoru, která se nám bude neustále opakovat. No a pak už vlastně budete vybaveni natolik, že budete moct háčkovat sami. Jakmile dojedeme na konec řady, opět končíme do druhého očka náhrady, to znamená pevným okem. A začínáme novou řadu, je to ta druhá řada vzoru, která se bude neustále opakovat. Takže 2 řetisková oka náhrada místo dlouhého sloupku, dlouhý sloupek do sousedního dlouhého sloupku, to je zatím pořád stejné, v téhle z té části budeme výhledy je rozšiřovat. A jdeme na ten náš vzor, začínáme na 2 řetisková oka, nahodím, zháčkované přeskočím, háčkuju až do prvního očka dlouhého sloupku ve vějířku a udělám to naše prodloužení. Opět 2 řetisková očka a pod řetisková oka háčkujeme vějířek ze 3. To znamená 3 dlouhé sloupky, pod řetiskové oko. Opět 2 řetisková očka. Uděláme prodloužení tom našem vějířku, to znamená do každého oka po jednom dlouhém sloupku. A na konci řady opět 2 řetisková očka, přeskočíme jakoby to zháčkované a háčkujeme až do dlouhých sloupků, to jsou ty dva samostatné, které máme tady v tom pruhu. Do těch háčkujeme jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek a v podstatě začínáme novou sekvenci, což je tady tenhle ten náš vzor. A opět 2 řetisková oka, nahodím do 3 dlouhých sloupků, děláme prodloužení a přeskočíme zháčkování. Znamená jeden dlouhý sloupek, druhý dlouhý sloupek, třetí dlouhý sloupek, 2 řetisková oka, 3 dlouhé sloupky pod řetisková, dvě řetisková očka, 3 dlouhé sloupky, to je jeden, druhý a třetí, 2 řetisková oka, přeskočíme zháčkované a jdeme až vlastně do těch dvou dlouhých sloupků.
Takže v tomhle tom duchu nebo tímhle tím způsobem obháčkujeme komplet celou řadu. My se potkáme ještě na začátku té další, aby jsme si víceméně ukázali, jak to vlastně bude vypadat, jak se bude opakovat ta první řada, kterou už jsme si ukázali. Ale tady už se trošičku, když se podíváte takhle z dálky, jakoby staví ten vzor. To znamená, že tohle jsou ty Včka, to jsou takové jakoby lístečky, které se nám tam budou tvořit. A v následující řadě, jak můžete tušit, z těch tří, které tady jsou, se budou zháčkovat. První a poslední se rozháčkuje, zháčkuje a zase se bude háčkovat bez řetiskových ok, vlastně tady tenhle ten sloupeček. Co se týče dalšího rozšiřování, tak tady v téhle z té části, potom když tak to si řekneme v té další řadě, v návodu na www.krampolinka.cz najdete v té další řadě, já jsem rozšiřovala tady v tomhle tom sloupci, protože tenhle ten sloupec se nám bude rozšiřovat na těch 5 dlouhých sloupů, které budou háčkovány vedle sebe. Takže takovýmhle způsobem. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Takže já jsem zase téměř na konci řady. Já tady chci jenom ukázat, že se budou opravdu opakovat jenom dvě řady. My jsme teďka vlastně uháčkovali tu prodlužovací, to znamená, když jsme prodlužovali dlouhé sloupky, teď nás čeká řada s tím zháčkováním a pak už zase ta řada s tím prodlužováním a pak zháčkováním. Tohle je ta část, kdy my máme momentálně 2 dlouhé sloupky a budeme postupně rozšiřovat na 5, jak jsem říkala, kdy a v které řadě se dočtete na www.krampolinka.cz v návodu. A pod tímto videem vám dám odkaz, ať se vám to lépe hledá. Takže já jenom připomínám, jakmile dojedeme na konec řady, budeme končit vždycky pevným okem do druhého očka náhrady. Pokud nevíte, které to je, tak si tam vždycky můžete dát třeba označovač, abyste viděli, které to očko to zrovna konkrétně je. Protáhneme dlouhý pevným okem a začínáme řetisková oka, 2 místo dlouhého sloupku, nahodím háčku dlouhý sloupek do dlouhého sloupku. V případě, že bychom rozšiřovali, to si tady jenom tak jako naznačíme, pokud byste rozšiřovali vlastně v tom sloupci těch dlouhých sloupků, tak to bude znamenat, že budete háčkovat vždycky ten poslední, pak třeba ten prostřední, to znamená, že vždycky do toho místa pojedete 2x a tím pádem se vám ze 2 udělají 3. Takhle by to vypadalo, ale my to teďka ještě nechcem, já až v následující řadě budu pravděpodobně rozšiřovat. A budeme tentokrát háčkovat ten zháčkovaný vzor. Když háčkujeme zháčkovaný vzor, tak po dlouhých sloupcích v tom pevném sloupci nejdou řetisková oka, ale budeme háčkovat zháčkované 3 dlouhé sloupky, to znamená nahodím do prvního dlouhého sloupku, uháčkuju půl dlouhého sloupku, do druhého druhou půlku dlouhého sloupku, do následujícího zase půl dlouhého sloupku, mám 4 očka na háčku z háčku dohromady. Teď přichází čas na 2 řetisková očka a 3 dlouhé sloupky do prvního z těch 3 dlouhých sloupků. To znamená, teď jakoby rozšiřujeme a zakládáme další řadu vzoru. To znamená 1, 2 a 3 dlouhý sloupek do jednoho oka, 2 řetisková oka mezi nimi, a do krajního z těch 3 opět 3 dlouhé sloupky. Opět 2 řetisková oka a zháčkováváme ty následující 3, to znamená půl dlouhého sloupku. Půl dlouhého sloupku. Půl dlouhého sloupku, 4 očka na háčku, z háčku dohromady, bez jakýchkoliv řetiskových ok, rovnou skáču na tu řadu těch dlouhých sloupků, které tady mám, ty prostřední. Čímž mi vlastně ukončila se jedna vzorová sekvence, to tady takhle rozprostřu, vždycky ten první je takový, že to není ještě tak úplně vidět, u těch dalších už to potom vynikne víc, tady vlastně vidíme to první Včko, tady teďka jsme dokončili druhé Včko a přichystali jsme si pro třetí. Takže zase ještě jednou připomenu ten náš vzor. Po těch 2 dlouhých sloupcích, které tady jsou, to znamená, to jsou ty pevné dlouhé sloupky, které tam budeme rozšiřovat postupně, následuje vzor. Když budu zháčkovávat, neháčkuju na začátku řetisková oka, ale pouze zháčkuju. Tři dlouhé sloupky do jednoho oka, pak teprve jedno, druhé řetiskové očko, středový vějířek rozháčkovávám na 3, 2 řetisková a 3.
jedna, dvě, do toho krajního zase jedno oko, to prostřední jakoby vynechávám. Dvě řetízková očka. Zháčkuju tři. Do jednoho oka. A končím do těch dlouhých sloupků, které tady mám, aniž by dělala řetízková oka. Tady si zase ukážeme ten vzor. Tady tenhle ta část už jde vidět líp, než úplně ten první vždycky na začátku řady. Když to takhle jakoby rozprostřu, tak vlastně vznikají takové jakoby lístečky, to znamená první lístek, druhý lístek a teď začíná ten třetí. Takovýmhle stylem to vlastně vypadá. Takhle to vypadá, když vám to přiblížím. No a nezapomeňte se mrknout do návodu, kdy v které řadě budeme rozšiřovat tady tenhle ten prostřední sloupec, aby jsme vlastně zachovali takové to mírné rozšiřování těch šatiček. Jinak když to vlastně dám takhle na celé, tak vlastně nám vzniká tady ta sukínková část tímhle s tím vlňatým způsobem. My vlastně už teďka v tom vzoru budeme rozšiřovat pouze v těch dlouhých sloupcích, to znamená pouze v tom sloupci těch dlouhých sloupků, to znamená, že teď už to půjde rozšiřovat pouze tam a myslím si, že já už ani víc rozšiřovat nebudu potřebovat, protože si myslím, že mi ta sukínka jde hezky jakoby do toho áčka, takže si myslím, že mi to bude stačit. Takže pěkně háčkujte a my se potkáme pravděpodobně v té spodní části u nějakého, řekněme, olemu, který by se k tomuhle, k těmhle těm šatičkám hodil. Já jsem zpátky s našimi šatičkami. Já tady schválně udělám jenom kontrolní měření toho vzorku. To znamená od toho místa, kde jsem začala vzorkem, až po kraj mám nějakých možná asi 23 cm. A protože už mám jednak zbytek klubíčka a jednak se mi zdá, že už je to dostatečně dlouhé na výšku 122, pokud byste chtěli 128, tak určitě ještě minimálně jednu, dvě řady přidejte. A pokud jste pořídili celou sadu, tak se nemusíte bát, protože ještě máme zelené tady tohleto pidí klubíčko na olemy, což by měla být ta stejná konečná barva, aby jsme byli schopni to vlastně prodloužit. Takže my si vlastně v téhle té části ukážeme, jakým způsobem budeme dále ty šatičky olemovávat, jak je budeme zakončovat. Samozřejmě záleží, jaký chcete mít olem. Já bych chtěla mít pevný olem, nebo respektive plný olem, ani ne pevný, ale plný. To znamená, já začínám na dvě řetízková očka, uháčkuju opět dlouhý sloupek do těch pěti dlouhých sloupků, kterými vždycky začínám. A dále budu pokračovat vlastně jakoby tou pevnou řadou a chci, aby ta řada byla jednak plná, takhle pevná, a jednak, aby se trošku vlnila. To znamená, pokud tady mám dvě řetízková oka, tak pod ně určitě přidám dva dlouhé sloupky. Takže jeden, druhý. Dále tady máme vlastně takovou tu naši trojici, to znamená 3, 2, 3, 2, 3. To znamená do plných háčků tři plné dlouhé sloupky. Jeden, druhý, třetí, pod dvě řetízková očka háčkují dva dlouhé sloupky, a do těch třech dlouhých sloupků háčkují opět tři dlouhé sloupky. Pod dvě řetízková oka, tady které vidíme, tak budu dále pokračovat dvěmi dlouhými sloupky. A do dlouhých sloupků opět dlouhé sloupky. Takže vůbec nic těžkého, tato řada je opravdu velice jednoduchá, ono se to krapec pevní a my v další řadě budeme pokračovat s tím naším olemem. Pod dvě řetízková na konci řady před těmi pěti dlouhými sloupky opět dva. Takže kolik jsem měla řetízkových ok, tolik mám v podstatě dlouhých sloupků a do dlouhých sloupků háčku dlouhé sloupky, takže vůbec nic těžkého, bude to vypadat takovýmhle způsobem. A my se potkáme na konci, respektive na začátku následující řady
abychom si ukázali, jakým způsobem budeme pokračovat dál. Takže já jsem zpátky s naším spodním lemem. Já jsem dodělala celou řadu plných dlouhých sloupků a teď si ukážeme další část, vlastně takového řekněme ozdobnějšího lemu. Uděláme si řetízkové oko po spojovacím oku nebo po pevném oku. Hnedka do náhrady uděláme jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek. A teď pozor, budeme háčkovat takovou speciální jednoduchou pikotku, to znamená krátký sloupek, dvě obyčejná řetízková oka a krátký sloupek do stejného místa. Ono vznikne spíš taková špička než pikotka, ale může to být třeba pro vás jednodušší, než háčkovat něco, třeba klasickou pikotku. To znamená, že budeme háčkovat v tom spodním lemu vždycky jedno, druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek a u čtvrtého uděláme čtvrtý krátký sloupek, dvě řetízková oka a krátký sloupek a pokračujeme dál, teda nezamotáte zrovna jako já do nitky, a pokračujeme dál do konce řady. Pokud by chtěl někdo zvlněnější tenhle ten okraj, tak by neháčkoval každé čtvrté, ale každé třetí. Je potřeba to vyzkoušet na vlastní utahování, aby se vám ten spodní okraj neutahoval. To znamená buď každý třetí, anebo každý čtvrtý, takhle jakoby zdvojíme a tím by se to mělo vyrovnat, jak říkám, pokud by se to někomu začalo kroutit a šlo by to spíš směrem dovnitř, tak musíte mít častější frekvenci a neměli byste jednou za 4 očka, ale jednou za 3 očka, tady ten krátký sloupek, dvě řetízková krátký sloupek. Takže zkuste a my se potkáme u olemu. Pro olem šatiček si beru druhé klubíčko růžové. A budeme obháčkovávat v několika krocích. Ten první krok bude, že začneme tam, kde máme ten náš rozparek a vezmeme si tu naši síťku, kterou jsme si tady předpřipravili v první řadě. My nebudeme háčkovat za vrchní nitku pružného řetízku, nýbrž budeme háčkovat za ten spodní okraj. Já nevím, jestli to bude dostatečně vidět, předpokládám, že jo. První očko si necháme volné, to znamená tam, kde mám suk, tak tam nic. Budeme háčkovat a vidíte, že já vedu jakoby háček tím čtverečkem směrem nahoru. Vezmu si přízi, navážu si pomocí dvou řetízkových ok. Vypadá to, jako bych si ten pružný řetízek takhle jakoby zlomila a budu háčkovat jakoby za tu vnitřní spodní část. Do stejného místa, jako mám náhradu, vedu háček a u háčku dlouhý sloupek. Budu pokračovat dál, nahodím, háček vedu do místa, kde mi vede sloupek a před tím sloupkem jakoby vyjedu háčkem a u háčku opět do stejného místa dva dlouhé sloupky. Opět nahodím, háček vedu do dalšího oka, vlastně když se podíváte, my jsme vždycky vynechávali v tom čtverečku jedno řetízkové oko, tak za ten spodní okraj toho řetízkového oka vedu háček a do toho místa uháčkuju dva dlouhé sloupky. Háčkuju trojkou háčkem, tady tenhle ten okraj, aby to bylo takové možná trošku pevnější. A opět vidíte, že já když se vlastně podívám, tak já vedu ten háček jakoby ze spodu zevnitř, do toho sloupku vytáhnu přízi a uháčkuju jeden a do stejného místa druhý sloupek. Nahodím, háček vedu do prostředního očka a ze spodu zezadu vedu háček a uháčkuju dlouhý sloupek jeden a dlouhý sloupek druhý. Tímhle způsobem já si obháčkuju komplet celou řadu a když to postavím na druhou stranu, trošičku ukážem, tak se stane to, že mi bude vznikat takovýhle jakoby ozdobný dvojitý okraj. To znamená, že on mi v podstatě zakryje mi tu mřížku. To, co tam teďka já tvořím, tak bude takový zpevněný, zvlněný okraj. My ho ještě krapilínek rozvlníme a vlastně bude nám vznikat dvojitý okraj. A v tom dalším kroku, ve kterém se potkáme, jednak zakončíme tady tuhletu část a jednak potom ve finále obháčkujeme tu horní část. Takže vlastně háčkování tady tohohle lemu kolem krku poběží ve dvou krocích. Nejdříve takto, s nějakým pokračováním a potom ta horní část. Takže zkuste a my se potkáme v další části.
Takže já jsem zpátky s naším olemem výstřihu vrchního. Vlastně mělo by to udělat takové jakoby zdvojení, takový jakoby límeček rádoby. A my tady v téhle té části si ukážeme, jak se spojit, protože vidíte, že tady vlastně je ten spoj našeho sedla, který jsme vlastně měli rozpojený. To znamená, my teď potřebujeme uháčkovat dlouhý sloupek přes dvě očka. To znamená, já nahodím, háček vedu do očka, kde by předtím, nebo kde vlastně mám tam jediné očko, které tam mám, já nevím, že takhle zvětším, tak to jde asi vidět, a najdu si protilehlou stranu, tak aby byla schopna vytvořit v podstatě to stejné oko v sedle, jako u ostatních částí. Protáhnu přízi přes obě dvě ty očka, aby měla na háčku zase tři nitky, a díky tady tomu spoji, vlastně, jak jsem to protáhla přes ty dvě očka, tak jsem si vytvořila tu slzičku a zašila nebo zaháčkovala ten šev. A v tomhle místě já si udělám už jenom dlouhý sloupek. Další dlouhý sloupek by se tam asi vešel, ale myslím si, že nebude asi úplně potřeba, ale kdo by chtěl, tak klidně může do toho posledního očka ještě jeden dlouhý sloupek udělat. A budeme končit pevným okem a budeme dělat ozdobný lem. To znamená ozdobný lem na tady tomhletom našem kanýrku. Ozdobný lem se bude skládat řetiskové oko, náhrada místo krátkého sloupku, do očka hnedka jeden krátký sloupek, do dalšího očka krátký sloupek a třetí očko krátký sloupek a u čtvrtého očka, stejně jako na spodním lemu, budeme háčkovat krátký sloupek, dvě řetisková oka a do stejného místa krátký sloupek. A díky tomu vznikne taková špička a budeme mít vlastně sjednocený tenhle ten typ výstřihu s tím spodním. A zase háčkuju dva, tři krátké sloupky do následujících ok a do toho čtvrtého krátký, dvě řetízková a krátký sloupek. A tímhle způsobem si vlastně olemujeme tady ten volánek, když to řeknu na tom výstřihu. A jakmile budeme mít hotový olemovaný volánek, tak se vlastně vrátíme ještě potom k olemování toho našeho toho našeho pružného řetízku z té vrchní části, ale tam to bude velice jednoduché, takže tam ještě nás čeká práce s tou růžovou. Co vznikne? Vznikne vlastně takový, jak jsem říkala, límeček, který je jakoby dvojitý a zároveň je takhle jakoby do špičky. Takže takový špičky tam vzniknou. Takže zkuste a my se potkáme v další části. Na úplně poslední řadu si najdeme opět místečko toho našeho švu, to znamená, měli byste tady mít tu prvopočáteční koncovku a vlastně ten začátek toho našeho olemu. Tak do toho očka prvního, které tady máme, najdeme ten suk, tak tam vedu háček a navážu si přízi. Stále růžovou, pokud by někdo chtěl, tak může dát okrasný okraj třeba tou zelenkavou, ale mně se osvědčila stejnobarevné lemování. Jedno řetízkové oko, aby se nám to nerozjíždělo, a do sousedního oka vedu háček a uháčkuju krátký sloupek, dvě řetízková, krátký sloupek do stejného, do následujícího krátký sloupek. Pozor, tady to schéma bude takové hustější. Do následujícího krátký sloupek, dvě řetízková, krátký sloupek a do následujícího pouze krátký sloupek. A tohle je schéma, které my střídáme do konce celého toho olemu kolem krku. Ono to vytvoří takové špičky jakoby ozdobné, které pěkně doplní právě ten lem, který jsme si tam udělali před chvilkou. To znamená ten jakoby rádoby kanýrek, límeček, nebo říkejte tomu, jak chcete. Takže vyzkoušejte, no a my se potkáme v části rukávu a to už vlastně bude to poslední, co nás bude tady z toho klubíčka čekat. A nebo z těch pidí klubíček čekat a uvidíme, jestli nám to vyjde na celý rukávek nebo na třičtvrteční, no zkrátka, jak to dopadne. Tak, jako kousek od háčku, abyste se podívali, co to udělá, udělá to takovéhle jakoby zajímavé špičky. Takže tohle je ten límeček, který bude takhle jakoby dopředu a tohle je to, co běží kolem krku. Takže zkuste a potkáme se u rukávu. V této části si ukážeme, jak se bude háčkovat rukáv, nějaký rukávek k našim šatičkám. Já jsem si to jedno celé klubko, které jsem měla, rozpulila na dvě, přemotala jsem si je navíječem, odvážila jsem, to znamená, že každé to klubičko má nějakých cca 31-32 gramů.
a budu háčkovat oba dva rukávy. Je to z toho důvodu, abych měla oba dva rukávy stejně růžové, takže proto jsem si odmotala z toho jednoho klubíčka a udělala jsem si půlku. Pokud mi to nevystačí, tak budu potom nastavovat tady tohletou zelenou a minimálně si myslím, že mi to udělá nějaký pěkný olem. Chtěla bych takový nějaký podobný kanýrek na konci toho rukávu. No a my se pustíme do práce. Rukávek budu začínat v podpaždí, ideálně v zadní části, to znamená tady někde, kde je ten zadní šev, tak v té části budu začínat i rukáv. Je to z toho důvodu, že pak budu přecházet pro háčkování dokola, nebudu tam mít šev na tom rukávu, ale ať ho mám vzadu, cokoliv ať je vzadu. Budu začínat v podpaždí, to znamená podeberu dvě nitky a navážu si růžovou přízi, uháčku si jedno řetízkové oko místo prvního sloupku. A stačí jedno, my si budete chtít tak klidně dvě, ale my pak budeme háčkovat stejně dokola. Nahodím a jakmile háčku v podpaždí do pružného řetízku, tak vlastně háčku tak, jak se mi vzor jeví. To znamená, do každého očka uháčku jeden dlouhý sloupek. Tady to nejde ještě za nitku, protože tam ty dlouhé sloupky nejsou. Jakmile se přehoupneme na tuhletu část, tady vidíme, že máme ještě jeden dlouhý sloupek v rohu, to znamená do toho posledního řetízkového oka. Pak máme jeden dlouhý sloupek tady v téhle té řadě tak jakoby naležato, to je tady tenhle ten. Tam umístím jeden dlouhý sloupek a další dlouhý sloupek do rohu sedla. Roh sedla poznám, to jsou tady tyhle ty slezičky, tak tam háčkuju ještě jeden dlouhý sloupek do rohu sedla. A dále už přecházím na háčkované sedlo, to znamená, že tam už háčkuju tak jako předtím, to znamená dlouhý sloupek za zadní nitku, takže nahodím. Očko jakoby rozpůlím, vedu jenom za jednu nitku, vytáhnu a uháčku dlouhý sloupek. Tímhle způsobem obháčku na druhou stranu, tam udělám to stejné. To znamená za vodorovný sloupek uháčku jeden dlouhý, jeden do sedla, do toho rohu sedla. A pak si ukážeme, jak se vlastně bude háčkovat takzvaně dokola, protože budeme přecházet do další řady a bez ukončení pevným okem. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady. Já jsem na konci řady téměř, vidíte, jak jsme si říkali, to znamená jeden dlouhý sloupek do rohu sedla, jeden dlouhý sloupek za ten vodorovný sloupek, který tam je a vlastně tady mám náhradu, to je to moje první řetízkové oko. Mezi náhradu a první sloupek nahodím a budu háčkovat dlouhý sloupek a vzniklý otvor, který tady mám, si potom zašiju volným koncem. Nahodím a hned od toho prvního dlouhého sloupku navážu vzorem, to znamená dlouhý sloupek za zadní nitku a od tohoto místa háčkujeme dokola. Kdo bude chtít, tak si tam do toho přechodu může dát označovač, jinak tam máme volný konec, takže poznáte, kde je začátek a konec řady. Pokud bych v rámci toho rukávu chtěla někde zháčkovávat, tak bych zháčkovávala celá ve třetí, čtvrté řadě v rámci toho podpaždí, až bych měla jistotu, že to dítě vlastně pohodlně prostrčí ruku rukávem a nikde ho to neškrtí. Takže vyzkoušejte a my se můžeme v podstatě potkat až u olemu toho rukávu, protože to bude neustále háčkované dokola. A vlastně tohle je to napojení. To napojení v těch barvách jde trošilinku vidět, protože tady už jsme měli tmavší a zase začínáme růžovou, ale furt je tam podstata té největší části růžové, to znamená, že ten přechod bude takový spíš optický. Takže vyzkoušejte a my se potkáme u zakončení rukávu. Takže já jsem zpátky s našimi šatičkami vánočními. Já jsem si předpřipravila jeden rukav, to znamená, to je to, co nás teďka bude čekat, tady tenhle ten jakoby vlnkovatý olem. A já mám 23 řad na třičtvrteční rukav. Pokud byste chtěli dlouhý, tak potřebujete 31, ale z té růžové mi to vyšlo maximálně na 28 řad. To znamená, že byste poslední tři museli nahradit tady tou konečnou zelenou. A mně se to úplně nelíbilo, tak jsem říkala, že udělám třičtvrteční rukav, ale kdyby někdo chtěl, tak může nahradit a budete mít dlouhý rukav na tuhle tu velikost. Pokud budete dělat jinou velikost než 122, to znamená 128 a tak dále, tak určitě dělejte třičtvrteční rukav, ono vám to navíc nevíde a tu zelenou stejně použijete potom na prodloužení vlastně té sukně.
vrchníkové části. Já musím ještě říct, že jak jsem háčkovala vlastně olem, tak jsem změnila háček, to znamená, já jsem háčkovala olem nakonec úplně tu poslední řadu u krku, jsem místo trojky vypárala a uháčkovala jsem to dvojkou a je to lepší, lépe to sedí. Z čehož ale plyne, že tyhle ty šatičky a ten základ by vám měl být nejenom na 128, ale určitě i na 134 a možná i větší velikost. A pořád by vám měly stačit ty klubička, protože tu zelenou prostě nahoníte nebo použijete vlastně na prodloužení té sukinky. No a my se pustíme na ten rukáv. Tím, že jsme háčkovali dokola, tak musíme vlastně zakončit tady tuhle tu hranu. Co se týče zahlazení té hrany, budeme poslední sloupky háčkovat místo dlouhých sloupků polodlouhý sloupek, to znamená nahodila jsem, protáhnu přízy, tři nitky na háčku s nahozením z háčku dohromady, to je jednou, zopakuju ještě jednou a uháčkuju krátký sloupek a pak nakonec pevné oko, ale pozor, pevné oko budu háčkovat přes dvě ty nitky, to znamená ne za poslední, ale za klasické očko, a uháčku si pevné oko. V tomhle tom momentě já si budu vyměňovat trojku háček za dvojku. Takže zpátky s dvojkou provlečeme. A pozor, my budeme teďka přetáčet jakoby směr háčkování. Takže my jsme háčkovali vlastně s tady masem a my teď budeme háčkovat naopak. Takže je potřeba si to otočit tak, abyste jakoby koukali do toho otvoru směrem takovýmhle způsobem. To znamená, my totiž budeme háčkovat za teďka pro nás zadní nitku. Což znamená, že když si otočíte ten proužek, tak my budeme háčkovat tady za tuhletu nitku a tím se nám vlastně postaví ten kanýrek. Tam, kde jsme měli vlastně u krku pružný řetízek, tak tady budeme stavět kanýrek tímhle způsobem. Začínám na dvě řetízková očka místo dlouhého sloupku nahodím a háček vedu jakoby k té náhradě. Naberu tu dál nitku, co je ode mě, to znamená za zadní nitku a u háčku jeden dlouhý sloupek. Od dalšího očka už budu háčkovat dva, to znamená nahodím, háček vedu do dalšího očka, propichnu ho jakoby z vrchu, nadeberu jenom tu zadní nitku a za ten postavím dva dlouhé sloupky, to znamená do jednoho místa háčkujeme dvakrát. Ono se vám to hodně jakoby rozvlní, stane se vám z toho takový zvonový rukáv, nezoufejte. A my to potom spravíme nebo vlastně upravíme tím klasickým olemem, ale nejdřív musíme postavit ten kanýrek, ten olemovat a pak teprve se vrátíme zpátky k tomu rukávu. Takže jak říkám, propichnout to zrno, jakoby to očko z vrchu, podeberu pouze tu jednu jedinou nitku, nebo oni jsou tam samozřejmě 3+ dál, ale spíš tu zadní nitku a jenom za tu zadní nitku, protože kdybyste to háčkovali do oka, tak se vám to nezlomí a ono se vám to jakoby nezlomí na ten kanýrek. Takže proto je potřeba háčkovat za nitku, která je ode mě dál. A do toho stejného místa háčkujeme dvakrát, aby jsme ten kanýrek krapet rozvlnili. Pokud by to někdo nechtěl úplně vlňaté, já tady podám ten druhý rukav, pokud byste to nechtěli až takhle moc vlňaté, můžete střídat 2-1. Záleží na vás, já jsem měla do každého nebo za každou tu zadní nitku, jsem háčkovala 2 a pak jsem to vlastně olemovala krátkými sloupky s tím naším ozdobným vzorem a to stejné jsem potom uháčkovala, když jsem obháčkovala tu vnitřní část. Jenom je potřeba si opravdu to očko postavit tak, abyste háčkovali opravdu za tu zadní nitku. Když tady se vlastně podíváte, tak tady je to hezky vidět. Tohle je ta zadní nitka, která nás zajímá, abyste to nedávali za jinou. Takže zkuste. No a my se potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jak tady ten náš kanýrek olemovat. No a řekneme si, co dál. Tak když se podíváte, tak díky tomu, že háčkujeme za tu zadní nitku, tak se to vlastně takovým způsobem ohýbá do toho kanýrku. Jakmile dojdeme na konec řady, tady vidíte, jak to máme rozvlněné, což vůbec nevadí. Najedeme si do druhého očka náhrady a uděláme si pevné oko. Ideálně všechny nitky, pevné oko. Tady tenhle ten, nebo ta další řada je úplně stejná, jako jsme háčkovali dolní a horní olem, to znamená řetízkové oko 2 do vzoru a krátký sloupek k náhradě. Jeden krátký sloupek, druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek a na čtvrtém postavíme krátký sloupek, dvě řetízková oka a do stejného místa krátký sloupek, což udělá takovou tu špičku. To znamená, to schéma jsou tři krátké sloupky a ten čtvrtý je takhle kombinovaný.
No a tohle je vlastně konečná ozdobná řada tady toho našeho volánku a my si na konci řady ukážeme, jak se bude háčkovat ta vnitřní část. Tam budeme háčkovat dvě řady. Takže zkuste a my se potkáme na konci řady, až budeme mít takhle hezky olemováno. To jsou ty špičky, co nám to dělá. Jakmile dojdeme na konec řady, já jsem končila do toho vlastně, do té náhrady, kterou jsem si tam udělala, tak jsem končila pevným okem. A v tomhle momentě, když máme takhle jakoby rozvolněný ten konec toho rukávu, přízi ustřihneme, takže se necháme dostatečně dlouhý volný konec na zapošití. Jakmile máme ustřihnuto, to je tady tahle ta vlastně moje část, budeme obháčkovávat tu vnitřní část toho rukávu, tak abychom ho zpevnili. To znamená, my si najdeme to místo, kde jsme začínali háčkovat ten náš, já nevím, řekněme, kanýrek, a podebereme si očko, to znamená, jak to očko, za které jsme háčkovali, to znamená tu zadní nitku pro nás předtím, tak vlastně teďka podebereme obě, nebudeme háčkovat jenom za jednu, musíme háčkovat za dvě. Nachystám si zase zbytek té růžové, protáhnu přízi na háček dvojkou háčkem, ideálně teda, když si tam podeberu ty správné nitky, tak teď by to mohlo být, tak šup, řetízkové oko místo krátkého sloupku. A teď pozor, zase háčkujeme v tom klasickém směru, ale my budeme háčkovat vždycky jakoby do toho očka, to znamená, musíte ho zase postavit jakoby zpátky, když si ho dáte takhle z vrchu, tak jsou tam prostě přední a zadní část. Protáhneme přízi na háček a uháčkujeme klasický krátký sloupek dvojkou háčkem. Takže do každého toho očka, do kterého jsme dělali předtím dva dlouhé sloupky, tak přes dvě nitky, přes tu pro nás tehdy zadní a tu, co jsme tam vynechali, tak tentokrát vedeme háček přes obě, protáhneme na háček a uháčkujeme krátký sloupek. Takže vlastně zase jakoby teďka díky tomu, že to zlomíme zpět, tak vlastně naháčkujeme a nám se zase, jednak se nám stane to, že se nám připlácne ten kanýrek k té vnější straně, a jednak to zpevníme vlastně jakoby tady tím, že háčkujeme ty krátké sloupky přes obě dvě nitky. Takže to, co se předtím rozvlnilo, tak se nám teďka krásně právě stáhne. Tahle ta řada je jednoduchá. Tady háčkujeme pouze krátké sloupky. A co by vám mohlo ještě pomoct, je to, že když si chytnete vlastně prstem do protisměru do toho oka, tak vlastně vám to pěkně právě udělá tu službu, že projedete 100% přes obě dvě ty nitky. Nejenom přes tu, za kterou jsme háčkovali a vlastně jakoby se nám to vrátí zpátky do toho celého očka. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhleté řady, to už bude děvčata poslední, potom se vrhnete ještě tak na další rukáv, ale pro mě už to bude úplně poslední řada od těch šatiček a my si ukážeme ještě a připomeneme opět ten špičkový olem, znamená ten olem s těmi špičkami, tak jak to máme na výstřihu, no a už budeme mít téměř hotovo. Já jsem chtěla kousek odháčkovat, chtěla jsem vám spíš ukázat, co to udělá. Ono se vlastně jakoby zarovná ta hrana a vystoupí ten kanírek a zároveň se to tak jakoby sploští a plynule to navazuje. Takže zkuste a my se potkáme na konci tahleté řady. Takže já jsem téměř na konci řady, no respektive jsem na konci řady, najdu si náhradu, znamená to bylo to první očko, do kterého se zapíchnu a udělám si pevné oko na konci řady. A mám úplně poslední řadu, tady tuhletu část, když tak zkuste dítěti obléct na ruku, jestli ho to příliš netáhne. Pokud by ho to táhlo, tak byste tyhle ty řady museli háčkovat trojkou háčkem. Začínáme úplně stejně jako předtím, to znamená řetízkové oko jako náhrada, dvě do vzoru a do stejného místa háčku krátký sloupek. Opět jeden krátký sloupek, teď už se to bude háčkovat dobře, druhý krátký sloupek, třetí krátký sloupek a krátký sloupek, dvě řetízková, krátký sloupek do jednoho oka. Takže toto je vlastně poslední řada. Já jenom ještě kousek odháčkuju. Znamená zase tři krátké sloupky do oček. Jedna, dva a tři. A do toho čtvrtého krátký sloupek, dvě řetízková, krátký sloupek. A vlastně tohle je to, co mi z toho vznikne, zase takové ty špičky jakoby. Takže já si myslím, že teď je čas se rozloučit. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali z příze Mool Star.
To je tady tahle ta s Lurexem, s Lurexovou nitkou, je to čtyřnitka. Tohleto klubičko nám věnovalo www.hračkyluma.cz, ale viděla jsem, že už ji zakoupíte i na www.iprize.cz, takže na obou dvou místech. Já jsem potřebovala na tyhle ty šatičky celou sadu, to znamená, tady jsem vlastně ubírala ze středu na tu spodní sukínku něco málo a tady tyhle ty klubička, já jsem měla dvě malá a jedno to velké padlo kompletně, růžové padne kompletně a tohle je to, co mi zůstane. Je z toho nějakých asi 10 cca deka a je to vlastně taková ta záloha pro vás, abyste mohli uháčkovat dostatečně dlouhou sukínku. Já vám moc krát děkuji za pozornost, doufám, že si hezky v šatičkách uděláte hezké fotečky, pěkné Vánoce, celý návod na www.krampolinka.cz. Já vám moc děkuji a u dalšího projektu se zase potkáme. Mějte se a pa, pa, pa.